se mnou, pojď. Nechce, už to říká. Jaj, kolik ti je let? Klidně si to sundej. Já potřebuji pro Pera do školy novou mikinu. Víš čo, hlídej si to! Značkové to je. Jaj, víš co, ty si myslíš, že my jsme hlupí? My nebereme neznačkové věci. Já to šáhnu a vidím. To je jenom 30%, 60%, no, 10 neberu. Co to je? Verfage? Oh, Dolce and Goodbye, no dobrý. Taky dobrá značka. Ty pojď sem se mnou, pojď. Pojď, more. Já se ptá proč. Já jsem se taky neptala toho opilce, proč je na hradě a sedí tam. Taky jsem se neptala pana Rata proč. Že jo. Tady. Jo, dozadu. Nej, musíš odzadu na mě prý. Chudá kluk, ty vole. Tak. More, posaď se, čaje. Posaď se, ti říkám. Co já budu dělat? To není Robert, že bych ti dělala. Já mám tady deža. Ten 3. měsíc těhotenství. Gratuluju! No, přidám. Hej, poslouchej mě, teď ti pozvu dámu. Naděňko! Naděžda Krupská! Ty klíša na to sobě. Můžeš se koukat. Jen pojďte sem, pane, sem ke mně ke stolu. Když pršet nepřestane, budem tu spolu. Dejte si říct, pane, já nechci kuplice, nic se vám nestane. Když jsem z ulice, na srdci svém, pane, váš pyšný žal chci skrýt, vždyť srdce mé je plané, slyšíte je být. Když potkala jsem vás, byl večer mlhavý, já slyšela váš hlas, byl pyšný jako vy. Ne, já se nedivím, vždyť byl jste jako král, v raglánu šedivým. Ten pane asi stál pod raglánem frak a slečno pod paží. Můj Bože, krásnou tak, že to až uráží. Jen pojďte sem, pane, sem ke mně ke stolu, když pršet nepřestane, budem tu spolu. Dejte si říct, pane, já nechci kulice, nic se vám nestane, i když jsem z ulice na srdci svém, pane, máš pyšný žal chci skrýt, vždyť srdce mé je plané. Slyšíte je být? Když odjel noční vlak, ta slečna jela s ním. A to, co bylo pak, i to já dobře vím. Ta slečna vzala vám vše, co vám mohla vzít. To všechno dobře znám. Ten prázdný, pustý byt. A co život? Ten je váš. Je plný nadějí. Tak jděte na kuráž. A žijte rádi.
chtěla, to ne. Já vím. Bože, jak já vím. Tak jo. Tak pojďte sem a sedněte si ke mně. Napijte se. Pak vám bude líp. Fakt? Líp. No, a teď se rozpívejte. Je ti zima, nebo jsi vzrušenej? Ani jedno. A že se na mě, cože se ti chce? Čurat. Ty jsi mi chcenej. To je můj Míša. Míšo, máš tady maminku a tatínka? Ne. No pojď Bůh, ty vole. Bych si bála, že mě zabijou. Takhle z prázdnicinách se mi stalo poprvé. Šahej si sám, pojď se. Prej nech toho, já nic nedělám, ty budeš dělat, ty vole. Uvolni tu ruku. Dělej, než ti fláknou. Tak. To mi to uděláš, ty vole. Dámy a pánové, Míša!